zada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Dusili jsme husu, houli na prímusu, bezvadně se připekla. Pozvali jsme Martu mezi naší partu, ale ta nás vypekla. Zapomínem, co si vejskalo, ale nám se po ní stejskalo. A tak místo Marty mazali jsme karty, až se z toho blejskalo. Jo, Marta je Marta, Martu zná celá parta, tak i tam, kde Marta je, i parta je. Pro Martu, kluk zradí ma i partu, jako rampou na slunci retrostaje. Když někdo šilhá po Martě, je celá parta na Vartě. Jo, Marta je Marta, Martu zná celá parta, tam, kde je Martička, její partička. Kamarádky, milí kamarádi, posluchači, teď už skutečně začneme. Doznělo takové hudební překvapení, které jsem si připravil pro dnešního hosta. Dnešním hostem je totiž můj kamarád, textař, hudebník, zpěvák a banjista Petr Třebický. Ahoj, Petře. Ahoj. Petře, poznal jsi vůbec, že jsi tohle nahrával ty z KTO? No to jsem samozřejmě poznal. Akorát jsem nevěděl, z který doby to přesně bylo. To je z CDčka, které bylo vydáno u příležitosti vašich 40. narozenin roku 2003 a bylo to natočeno u Karla Wagnera. Aha. Tak, Petře, dneska, já to musím prásknout, dneska je ti 82 let, teda už chvilku je, ale když jsme říkali, že jsi hudebník, zpěvák, banjista, tak ty zpíváš, hraješ na banjo, ale co ty písničky? Píšeš ještě něco do šuplíku vůbec? Jako, myslíš texty? No, texty. No, zatím nějak moc ne. No, já jsem si říkal, že jsi pořád tak aktivní, jezdíš po celé republice, načítáš knížky, hraješ, zpíváš a kde je ta textařina? No, na to jsem nějak pozapomněl. Jo. No, asi nemám nějaký sitzfleisch na to teďka už poslední dobou. Možná posluchači, kdybyste chtěli text od Petra Třebického, tak chce kšeft. Každopádně, když zůstaneme u trampských písniček, Petře, například skladba, s kterou teď KTO objíždí republiku také, Nad hlavou vlajka hvězdnatá. Ano. To je píseň, kterou si většina našich posluchačů a myslím, že i jiní spojují s Texmeny, ale ona je od tebe. Tak ano, jistě. Kde se ta skladba vlastně vzala? No, když někdy v tom 68., bylo to ještě 68. na jaře, se točil Dobroduší šesti trampů, šestidílný seriál, ve kterém účinkovali tehdejší tři hlavní mužové skupiny KTO, Franta Hacker, Láďa Morava a Franta Turek. A s nima ovšem jim tedy sekundovali profesionální a velice oblíbení herci Rudla Jelínek,
Honza Skopeček a Jirka, vždycky, Ježíš, já mu nemůžu přijít na jméno, a on byl takový perfektní. Tak až si vzpomeneš, až si vzpomenu, tak to řeknu. Pokud si to nespomenu, tak hrál hlavní roli ve filmu, vidíš, asi nespomenu ani na ten film. To byl válečný letecký film. Takový ten první, který byl natočený. Ale to je, Petře, jedno. To je jedno, dobře, nic. No zkrátka, a v tom ten seriál byl o tom, o válce mezi trampama a mezi paďourama. A paďouři měli proti nám tu výhodu, že měli ten suzafon, a oni, když na něj zaduli, tak nás všechny porazili, poválili na zem a takový. Tak jsme museli něco vymyslet proti tomu. A já jsem napsal text k této písničce, která málo kde si uvědomuje, že je to vlastně taky, že je to původ té písničky, je texaská hymna. A píseň, kterou taky děláme, kterou hlavně proslavil Valda, To všechno od dnes čas, je zase ta samá písnička. Jenom trošku. Aha. Když si to uvědomíš, když si to potom si to dáš dohromady, tak zjistíš, že tam to zjistíš, že to je zase to samý, ale jinak frázovaný. No nic, zkrátka. No takže a z toho se zrodila ta Nad hlavou vlajka hvězdnatá. No a nedávno jsem tě slyšel povídat v jednom rozhovoru, teď myslím, že to bylo pro nějaké noviny, nebo nevím, kde to přesně bylo, že Buráky, oni tě tam vlastně, Buráky já mám zafixované s Georgem Faladou, ano, že George Falada je autor. George jen napsal. Jo, a vy jste je hrávali tehdy s... No, my jsme hrávali jeden čas, jsme měli takovou sestavu, Jirka Falada, Franta, Láďa, já, a hráli jsme pod názvem, teď si ten název nevybavuju, no to je jedno. Prostě jsme hráli normálně jako bez takového, na různých takových těch estrádách a na takovýchhle věcech. No a, ale Jirka Falada v 68. Už třetí den prchal, takže pak už jsme to dělali jenom my. Protože původní nahrávka Buráku je od Mustangu, jestli se nepletu. Ne, depak. Ty to dělali až dávno, ty to dělali až skoro rok. A existuje nějaká starší nahrávka, než máme, asi nahrávka, ne? Nahrávka ne. Nahrávka ne, ale my jsme to dělali už předtím, jak říkám, 64., 5., 6. Buráky, to byla naše jako vždycky největší... A ještě, jak jsme tam zpívali, je lepší doma sedět a louskat buráky, tak jsme si to pořádně překoptili a zpívali jsme, je lepší doma sedět a mlátit rusáky. To mělo v té době v 68. roce velký úspěch. Ještě, já jsem se tě nikdy nezeptal na jednu takovou praktickou hudební věc, protože my vždycky, když někam jedem, tak za mnou přijdou nějaký muzikanti a říkají, prosím tě, jak to ten Petr hraje na to banjo? On nemá prstýnky. Prosím tě, proč hraješ bez prstýnku na banjo? No hele, když jsme tenkrát, jo, už nevím, který to byly roky, někde taky kolem toho roku 63, jsme s tím, já mám na ty jména, to je hrozný, ale je to ten, který to začínal s tím Benjem, sakra. Tak Marko? S Markem Čermákem, no. S Markem Čermákem jsme tenkrát spolupracovali, protože jediný, co jsme věděli, že to banjo má 5 strun. Jo, a teď jsme sledovali, jak kdo na to hraje a takovýhle. Marek jako první zjistil, že se na to hraje těma prstínkama, ale nebyli nikde sehnání. A Marko zase, já už nevím, jak, jako například on si jel tenkrát v tom 68. roce, ale na jaře, si jel do Londýna pro ten svůj úplně první, to prostě úplně první banjo. Jo, no a tak tam snad do toho Londýna buď zase zajel, nebo co, a zkrátka si přivez prstýnky. Ale jenom jedny, pochopitelně. A já jsem je nikde nemohl sehnat, tak jsem si říkal, no hrál jsem na klasickou kytaru, tak proč nemůžu hrát taky na tohle z toho. A už si se s tím nenaučil. A udělal jsi si z toho takovou svoji devizu, že nikdo jiný tak nehraje. No to je pravda. Přiznej se, že je to trochu frajeřina. No trochu frajeřina, samozřejmě. Protože ty prstínky mají jednu nevýhodu, hrajou furt stejně. Když to s těma prstama se dá jako pracovat, že jo? Dynamika trošku jiná, takovýhle ty, tohle bude slabší, tam to silnější, když to ty prstinky, tam to má furt jenom ten samý zvuk.
Dobře, tak když jsme se bavili o té sklavě nad hlavou Vlajka hvězdnatá, tak si pustíme archivní záběr ještě se skupinou Tennessee, kde Petr nám zaspívá tuto skladbu. A poté bychom se pustili mladého Petra Třebického, jak hraje na banjo instrumentálku U potoka. Tak do toho. Ano. Ten z Kširáku, i toho holka znáš, jak v ocelovým svěráku má v ruce prapor náš. Za ním první, druhý, třetí pluk za plukem jdou a nepřítel má nahráno, když naši chlapci zvou. Hop! Na hlavou lajka hvězdnatá a nad ní bílejcí jsou naše srdce ze zlata, to však už holka víš. Náš domov ten je v Texasu, na jihu pokud vím, a v každým správným zápasu je vždycky hraje ty. Bojáci však, když to musí být, neznáme žádnou legraci a umíme se být. A po bitvě pak vesele se můžem třeba smát a zapomenout na mrtví a naši hymnu zvát. Nad hlavou vlajka hvězdnatá a nad ní bílej kříž, jsou naše srdce ze zlata, to však už holka víš. Náš domov ten je v Texasu, na jihu pokud vím, a v každým správným zápasu mi vždycky hraje prým. Trampské tamtamy na Country Rádiu. No, tak to hrával mladý Petr Třebický, který je dnes hostem pořadu Trampské tamtamy. Petře, ty jsi mi tady ještě v mezičase říkal vtipnou historku k té skladbě Nad hlavou vlajka hvězdnatá, že jste hráli někde na Smíchově. Aha, no jo, ale jsme hráli na Smíchově, tenkrát byla jiná doba, že jo, tenkrát se na to nekoukalo a strašná spousta těch trampíků a kovbojíčků, který tam byli, tak měla různý zbraně, který vydávali hluk, že byli to třeba většinou poplašňáky a takhle.
No a to se patřilo do toho tleskání, ale to, to, tam byly takový pěkný rány a mě napadlo se podívat do stropu a tam jsem viděl, jak se sypou tam z toho stropu, jak se sype prostě ta omítka dolů. Pochopil jsem, že některý střílejí ostrejma. No, když jsme se bavili o tom banjo a teď jsme ho i slyšeli, kde jsi sehnal svoje první banjo, Petře? Moje první banjo mi postavil Jarda Bonaventura. To byl ten jeden člen skupiny Tennessee a on byl zaměstnaný nějaký umělecký řezbářský dílně a tak on si ho postavil pro sebe, pak mi ho dal, posléze si postavil i sám ještě jedno. No, ale to nebylo no, takovýhle banjo, jako bluegrassový, to bylo takzvaný folkový. Jo, že máš až na sedmém poli. Až na sedmém poli. Takže i ten zvuk nebyl takový, že jo, ten, to byl spíš kytarový, protože to bylo dlouhý struny. A... Takže taky podle Pete Seegra asi to bylo stavěný. Ano, to bylo přesně podle Pete Seegra, jo, jo. No a pak jsme ale, jsem přijela, jak jsme jezdili nahoru, na, na sever, do Kovbojska, že jo, tak tam kluci se nějakým způsobem domluvili a pozvali sem pozvali sem prostě kapelu z Holandska. A ty měli tohle, ty měli normální banjo, pětistrunný, krásný, jo. Ale strašně se jim líbilo tohle banjo, takže já jsem nakonec někde vychrastil $100 a to byl ten takový, a tím jsme se prostě dostali k tomu k té výměně, protože oni si uvědomili, že oni by si ho nekoupili ode mě, ale protože museli nějaký províst zpátky, tak to prostě takhle dodal, takže oni si vzali to moje sedmistruny a já pak hrál na to jejich pětistruny. Takže podobně jako spousta muzikantů si po koupi svého vysněného nástroje 2 měsíce nejedl, že? Tak. Ano, to je ono, přesně tak to bylo. K tomu banjo se u tebe váže ještě jedna vtipná historka. Mě ji vyprávěl Ivan Mládek, jak jste spolu jednou dostali angažmá. Můžeme ji říct vůbec? Samozřejmě, že jo. Tak jak to bylo tehdy? No, to volal mi Ivan. Ivan mi volal, my jsme jeden čas jsme spolu hráli s Ivanem takovou šílenou záležitost, že jsme jezdili a on měl kamaráda, ten byl, on byl Polák a ten hrál na basu Jenji Zembrovsky a ještě s náma byl nějaký někdo, ale to jsem hrál tenkrát na kytaru. Yeah. A on, no prostě, zpívali jsme všechno možný, všechno možný. A takže jsme se znali. A pak jsme se dlouho neviděli a on mi volal, to už věděl, že hraju na to banjo, a říkal, že mu volala někdo z Filharmonie, že by potřebovali 2 banja jo, do jedné skladby, kterou napsal Petr Schulhoff, to je rakouský spisovatel, to je rakouský hudebník, skladatel, a jestli bychom to neodhráli, tak jsme samozřejmě říkali, no pověz, tak narostly nám svaly. Akademici. Přišli jsme a tam nám ty svaly zase rychle vypadly, protože to nebylo složitý. Jo? Byl to normálně prostě jako harmonický způsob hraní a nebylo to ani nějak divoký, ale problém byl v tom, že my jsme nedokázali začít na to gesto toho dirigenta, který prostě my jsme zvyklí, když tam někdo nám dává, takže ťukáme, že jo. A když to gesto toho dirigenta je obrácený, že jo, tohle je ten. No a my jsme nebyli schopni začít a teď tam z toho orchestru, z té filharmonie, a jdou domů cvičit, teď na to nemáme čas a takovýhle věci. No až nakonec pan dirigent, byl to Jiří Válek, říkal, no hele, uděláme to jednoduše a vzal tu tyčku a normálně udělal 1, 2, 3, 4 a jelo se. Ale ta pointa byla v tom, že když se pak přišlo, ten Schulhoff byl neskutečně složitý. Oni si to snad ani předtím neprohlídli, nebo co ty smyčce, které nám tam nadávali. Protože když se dostalo na ně, tak oni to nedokázali zahrát. Takže ten dirigent říkal, tak pánové, tohle to nebudeme. Smyčce půjdou domů se to naučit. A vy jste byli ty, kteří to uměli v tu chvíli. My jsme byli, kteří už jsme to odehráli. No, každopádně, kamarádi posluchači, teď uslyšíte, jak to Petrovi Třebickému zpívá v roce 2024. Já tu mám jeden živák, kdy Petr zaspívá Sedlo z bodláků. Takže... Tak každopádně příjemný poslech a uvidíte, že i, jak bych to řekl, takto vyzrálý hlas může zaspívat velice jako vysoké pozice.
noc oblíká do černých šatů sní. A velký vůz na nebi zůstal stát. U ohně suší svý potem stvrdlý džíny. Jeden z těch hochů, který navyknul se štvát. Za stádem koní a za tím, kde snad vidí ráj, kde stromy voní v kouzelným údolí, kde poslední ke slunci obrácená stáj, kde značka vypálená ohněm nebolí. Jeden z těch hochů, který se ráno posadí do sedla z podláků za uzdu krvavou, a který čeká, že možná jednou uvidí stříbrný stádo pádit zlatou oblohou. Tak po každý, když touhle cestou utíká a nespatří na horách ledita, tak dobře ví, že zima stáda zamyká a že mu nezbývá, než svýmu synu se smát. Slyšeli jste vlastně prakticky novou nahrávku ze Živáku, kde zpíval Petr Třebický. Petře, jak hodnotíš svůj hlasový projev? Líbilo se mi to. Ne, nám všem taky. A napadlo mě ještě se tě zeptat, ty jsi samozřejmě pro naše posluchače i pro další znám hlavně jako country zpěvák, ale máš i na tom repertoáru dost tremských písniček, rikatá, dospíváš, že jo, tady a hodně toho je. A dostal jsi někdy šanci zpívat nějaký úplně jiný žánr?
Měl jsi někdy možnost někam jako na chvilku utíct, protože občas se stane, že zpěváci mají to jasně daný ty koleje a najednou někam jako tak vyšinou trochu. Rozumím, ale neuvědomuju si to. Jo. Takže asi si to nepamatuju. Asi bych si to pamatoval, kdyby to existovalo, ale opravdu tedy ne. Jako měli, když jsem byl mladší, tak jsem potom obvykle toužil, jo, prostě vždycky. Chtěl jsi být rockový nebo popový zpěvák? Ne, no popovej samozřejmě, ale protože byly některé písničky, které se mi strašně líbily, že jo, a tenkrát byli zpěváci, kteří měli nádherný hlasy a tak jsem si furt říkal, že bych mohl třeba taky mít takový hlasy, kdyby to šlo, no ale nedošlo k tomu nikdy. A já si myslím, že taková ta tvoje správná surovost v tom hlase té muzice sluší totiž. Tak doufám. No. Každopádně, ještě si pojďme dát jednu pecku, pustíme si Petra Třebického mladšího z KTO, zaspívá nám Pátý den v týdnu a tu písničku pošleme Mirkovi Žižkovi, bubeníkovi, on ji má hrozně rád. Vyšla vlastně na albu KTO Dobrý recept v roce 76 ano. A autor textu František Hřebíček. Je Franda Hřebíček, no. A to je skladba, která neuvěřitelně šlape. Že tak jo, do toho. Paráda. Zase už končí den, slunce se bůhví kam ztrácí. Jen se ho zeptej, odkud se zná tenhle kout. Kde chlapů pár, dřevo tak známa houkácí. A nechce nic víc, než večer za spoty jen zou. Pod hlavu kámen si dej, ulevíš hřbetu. Můžeš za odměnu ve stínu javorů snít. Inu, co z toho má ten, kdo má bohatou tetu? Neví nic o tom, že dá se tak báječně žít. A pátý den týdnu to každý se po to cedrne. Tam dole v údolí bude se zpívat a hrát. Zase končí den práce, ať sama se chválí. Pěla tě naučí, tu její píseň mít rád. Zeptej se sekery, když ruce už pálí. Proč se má na zemi oběma nohama stát? Pod hlavu kámen si dát, zas už tě láká. Nejlepší odměna ve stínu javorů snít. Jinu, co z toho má ten, kdo se na světě pláká. Neví nic o tom, že dá se tak báječně žít. A pátý den týdnu to každý se po toce drhne. Tam dole v údolí bude se zpívat a hrát. Posloucháte Tremské tamtamy, kde právě dozněla skladba Pátý den v týdnu a z jednoho prostého důvodu, protože ji zpíval Petr Třebický, který je tu teď s námi. Petře, vy jste v 90. letech nahrávali s KTO Wander do 50. Ano. A to byl tehdy projekt Tonyho Linharta, vy jste byli přizváni a nedávno o tom vyprávěl i Franta. Jak na to vzpomínáš? No, bylo to velice příjemný. Bylo to velice příjemný, bylo to takový, všichni jsme do toho byli zažraný, všem se nám to moc líbilo, ono to i jako hezky, byli jsme takhle dohromady v takovým kruhu, jo, a no, perfektní, moc se nám to líbilo. Franta mi říkal, že se to nahrávalo na takový přebuzený kondenzátorový mikrofony, no. Že se to zpívalo jako jedna grupa vlastně. Ano, jedna grupa, no.
No, Čiča potom na základě toho vlastně dal dohromady tu dvojku, ten brněnský Betálnej Vander, že? Betálnej Vander. No. No a doteďka se vlastně z toho dost hraje, no, ty písničky. Jo. Další věce, vy jste dělali i z Vaby Rivolou, no, hodně. To, tohle bylo z Rivolou. No, to bylo taky, ale pak jste ještě dělali jo, i ty jeho písničky, že? Pardon, máš pravdu. To bylo podobným způsobem natáčený, ale jinde. Nebylo to v nějakém studiu, bylo to tenkrát, oni měli, to byl ještě takový docela příšerná věc, že byl vůz venku, jo, kabely, a my jsme byli někde v nějaké místnosti ve třetím patře, tam se to dělalo po těch kabelech a pořád tam byly nějaké problémy, ale ten výsledek byl tedy jako Rivola tenkrát říkal, že se mu to líbí ze všech jeho nahrávek nejvíc. Tam vlastně je neuvěřitelné, že v těch písničkách potom se objeví ten silný vokál, že jo, a banjo a tyhle nástroje, no. Vlastně je to úplně něco jiného než Hobous, že? No to je pravda, no. No ty taky, Miky se trošku zlobil, že to nenatočil z Hobous, ale prostě Rivola mu říkal, že když spolu takhle jezdíme, že jo, po těch estrádách, tak že by si to chtěl prostě natočit s náma. No. Já jsem nedávno vlastně dostal i nějaké fotky od Merlina, kde bylo skvěle vidět, jak vy vlastně jste tam jako KTO, Tonda, část karabiny a Vaby, Rivola, a jezdíte v nějaké velké štace. Jako no, že, ano. Takže jste k tomu jezdili pak i nějakou šňůru nebo? Dost dlouho. Nebyla to vyloženě většina, že, no tak šňůra, ale ne, jako že by bylo každý den. Ale bylo těch koncertů docela dost. Vzpomeny si, když jste tehdy točili to tenkrát v Rover City, kousek od Brna, že ho, na ranči, no. Rancho di Rovero, na to natáčení, protože Franta mi říkal takovou srandovní historku, že přijela ta televize a pak měla problém, že se to dost protáhlo, protože po pár hodinách někteří nebyli schopni už natáčet. No, tak pravda je, že se u toho jaksi limonáda moc nenosila, ale my jsme to samozřejmě nedělali, my jsme tam byli jakoby v tom prvním place, to by bývalo bylo vidět, ale ty kluci z toho Brna, ty jako na to tak nebrali, ale dohromady to prostě vyšlo úplně nádherně, to byl pořad jak řemen tedy. Můžeme vlastně říct, že ten pořad je dostupný dneska už i veřejně na YouTube, takže kdybyste se chtěli podívat, tak tenkrát v Rover City, a opravdu je to pecka. Teda. Je to pecka, že jo? Tam je výkladní skříň tramských muzikantů. No, no. Každopádně, ještě bych se dneska podíval na jednu nahrávku, kterou naši posluchači rozhodně nebudou znát. Je to též skladba, která vyšla na těch 40. narozeninách KTO. Zpívají Franta Akers KTO a je to Kámoš Campbell. Co to je za písničku? Ty už jsi zmiňoval dneska jednou. No ano, to byla moje oblíbená, velice oblíbená písnička. Já si teďka nespomenu, v té době to byl velice slavný zpěvák. Jeden z těch, je to někde z roku 1925 nebo 27. Jo, a on do toho tak jakoby, oni tomu neříkali jodlování, ale holerování. Jo. To nebylo takový to jodlování, to co alpský. Jo. To bylo trošku úplně něco jiného, takový spíš povídavý, jo, to bylo. No a potom ale nějak z nějakých důvodů, a byla to moje taková jakoby hlavní písnička, když jsme zpívali, když jsme jezdívali, ještě samozřejmě bez Valdy, to ještě z té doby, kdy jsme byli jenom KTO. No ale najednou mi přestal fungovat ta hlasivka na to holerování a od té doby to dělal Franta, protože ten jodluje doteďka. No. Frantu samozřejmě zdravíme, i když on teď je určitě v nějaké tremské osvěžovně. Ano. Každopádně, tak si pojďme pustit Kámoše Kempla a pak bychom si pustili právě vaši spolupráci s Vaby Rivolou a Karabinou a pustili bychom si skladbu Tak už mi má holka mává. Můj kámoš jménem Kempl byl uličník a lempl, co loupil krat a moc rád ferbla hrál. Tak ten vám jednou kránu dal chlupatýmu ránu a už je zase v base, že se pral.
na okně má teď mříž, na okně má teď mříž. Já mu říkal, víš, ty nepíj džin, tak neměl bys teď na okně černou mříž. Čase ho chytli, ať byla tma jak v pytli, jak přelej zájim přes vězeňskou zeď. Řval, dyť já nejsem kempl, mám na to někde štempl, jsem někdo jinej a chci pryč hned teď. Na okně má teď mříč, na okně má teď mříž. Já mu říkal, víš, ty nepíj džin, tak neměl bys teď na okně černou mříž. Potkám tu jeho sedí a ona tváře bledí, hned hele nevíš, kde pak je ten můj. Já na to, že je v báni a ona jde a páni, ten lapák vám chce zbourat, stůj co stůj. Na okně má teď mříž, oba maj v okně mříž, jo, bejval s nima kříž, ale teď jsou možná šťastní, když maj na okně černou mříž. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Posledních pár minut zbývá jen, máš teplou dlaň a už se stmívá. Těžký je říct, že se končí den, vlak poslední vagon mívá. Mi má holka máva, ve očích má slzy pálivý. Život je dál, to se stává, já to vím. Tak už mi má holka máva, jí pravčí zelenou dává. Tak jeď, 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 tak jeď, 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 tak jeď, jeď, jeď. Koleje jsou cejchem loučený, holkám se ve očí zťádá. Smutek je šátek osamění, co mužskej na cestu má. Tak jeď, jeď, jeď. Za záhy zůstal mi pláčící, to by se můj vlak teď řídí. Zmizela holka jak loňskej sníh a světla mě zdála.
tak jeď. Mohli jste slyšet skladbu Tak už mi má holka má vás, alba Nejlepší rivolovky, na kterém se vedle Karabiny a rivolů podíleli samozřejmě i KTO a Petra Třebického. Z KTO stále máme ve studiu, ještě nám neutekl. Petře, KTO teď jezdí v doplněné sestavě. Většina těch Valdových partů padla na tebe, co se týče zpěvu. Jak si užíváš letošní sezónu? No, užívám si fest, tedy, protože nějak něco se stalo s tím hlasem, je nějaký lepší, než jsem ho kdysi měl, a teď si to prostě, když začnu zpívat, tak si vždycky říkám, je to možný, je tohleto. No, hrozně se mi to líbí, je to prima. Je to paráda. Pozdravíme kluky, současnou sestavu, ty jsou moc šikovný, ne? Šikovný všichni, no. Tam nemá to žádnou slabinu. Pozdravíme i marodícího Mirka Žižku, ještě jednou on poslouchá, tak aby měl to. Určitě poslouchá, ale dělá, že neslyší. Každopádně, co léto, kde KTO hrají v létě, Petře? No právě, my teďka přes léto hrajeme na buď festivalech, teďka jsme byli u Tomáše Linky na Bochtánce, to byl tedy hodně Nobel festival, perfektní, úplně nádhera, tam byla strašná spousta lidí. Dokonce to dopadlo tak, že všichni ty, co seděli, tak moc neviděli, protože se ty ostatní nahrnuli pod nás, takhle předtím, aby mohli zpívat s náma. No, bylo to tam perfektní. A nejbližší tedy teďka, co máme, tak jsou taky festivaly. A sice pátek 2. srpna je to starý dobrý western Bystřička, Přehrada u Vsetína, a moc se tam těšíme, i když je to tedy daleko, to je pravda. No ale doufejme, že po té cestě nezahynem. Pak je to sobota 3. srpna, 17.00, Budinský poutník, Litoměřice. To je fantastický festival v tom, že tam se nečeká, až se postaví aparatura, protože to má dvě pódia. Takže na jednom pódiu se hraje a na tom druhém se mezi tím staví aparatura pro další kapelu. Takže to jede, jen toho jízda. To je paráda, to je paráda. No je to, a vidíš, skvělý. To máte dva takhle velké přejezdy. Jak se na to tváříš? No to se, hele... To se ani nechtějí vidět, mohl by si taky utíct. Pak jsou to Slabce u Rakovníka, což je pro mě fajn, protože to je 12 kilometrů od naší chalupy. Festival Dobře utajená country. Jo, tak se to jmenuje. My už jsme tam jednou byli. Je to asi, no to jedno, už jsme tam byli, už jsme tam hráli. Na tom. To je velký festival, opravdu. No, pak to bude Mladá Boleslav a Ostrava. A Ostrava, tam jsem se sice narodil, ale takovejhle vejlet, jako dojet do Ostravy, zahrát a zase jet domů, no, není žádné a budeš žádný jako od vás. Tramp a pojedeš vlakem, to je nejrychlejší. No, dneska už ani to není nejrychlejší. No a všechno nakonec najdete, když si zajdete na net, neboli na, jak se tam taky říká, na web, a tam zadáte kapela.kto.cz. A tam máte, když vás to bude zajímat, tak si tam prohlídnete obrázky a navrch tam zjistíte, kdy a kde hrajeme teďka v těchto měsících. Ale my se připravujeme hlavně na září, kdy přijede Olga Matušková, Olinka, a do té doby pak jedeme velký sály po celé republice. Jedeme velký sály v Kolíně, v Plzni, v Kladnu, Ústí nad Labem, Brno, a všechno to vyústí do té Prahy, do Lucerny, kterou máme naplánovanou na 27. září od 19 hodin. 20, myslím, ale to je jedno. Když tam přijdou v 19, nic neskazí. Nic se neskazí, aspoň si naučí ty texty, tak, aby s náma mohli zpívat. Každopádně k Lucerně se ještě dostaneme, protože to je velké téma pro KTO, ale teď si pojďme teda pustit skladbu Den jde spát, kde jste právě jak s Olgou Matuškou Blechovou, tak s Valdemarem. Den jde spát, černají stíny. Den jde spát, zatmavý brán. Den jde spát, a noc je tady sluní líny. Rašících trávníků v zahradách. Tou tmou
k nám doletá. Tisíc tónů hvězdných sfér. Tou tmou, kdy zemárám, jste mělí, jako nejčernější tvér. Den jde spát, černá jí sní. Den jde spát, zatmavý brát. Den jde spát, a noc je tady svůj. Zatmavý práh, den jde spát, a noc je tady sůní hlíny, rašící trávníků zahrada. Den jde spát, černá jí stín, den jde spát. Den jde spát, a noc je tady sůní hlíny, rašící trávníků zahrada. Kamarádky, kamarádi, to byl nádherný sbor. To byl nádherný sbor. To byla skupina KTO s Valdou Matuškou a Olgou Matuškovou. Máme tady stále Petra Třebického. Petře, ty už si tedy řekl, že 27. září chystají KTO Lucernu. A vzpomeneš si, kolikrát jste vlastně vůbec v Lucerně hráli? Je, to si nespomenu. Depak. Ono to ale zase nebylo, ta Lucerna nebyla až tak. V té době ta Lucerna, a já si myslím, že do dneška je taková velice tak výjimečná, že se v ní nehraje jako v nějakým prostě. Jo, no Franta mi říkal, že jste tam slavili prakticky každé výročí, že se tam vždycky dělalo, ne? Ne, ne. Třeba našel jsem starý plakát, kde je KTO 20 let a máte tam hosty Vaby Horivolu, Evu Olmerovou. Ano, to jo. Ale to nebylo, to bylo v Lucerně? No, v Lucerně si představ. Tak to si nepamatuju, ale jenom vím, že 30. výročí jsme slavili v tom, no. No prostě někde. Ale ne v Lucerně. Jo, takhle, dobrá. Hele, ale ještě já jsem chtěl k tomu Den jde spát říct, že to je původně gospel, že jo, a zpívala ho skupina Oak Ridge Boys, který byli ve své době nejlepší a nejposlouchávanější skupina ve Spojených státech. Co se týče té Lucerny, Petře, na co se tam můžou diváci kromě KTO těšit? Tam bude i spousta hostů, ne? No jistě, ano. Tak tady to opravdu je to, bude tam Karel Wagner, bude tam Olga Matušková samozřejmě, jako na prvním místě jsem se
jsem si to udělal špatně. Pak tam bude Jirka Štrébl, Roman Horký, Petr Kocman, Dana Hakrová, Helena Maršálková a možná ještě další. Dobře, možná když zmíníme Karla Wagnera, vzpomeneš si, kdy jste se poprvé potkali s Karlem? No ježišmarja, to bylo, to máme do dneška natočený na videu. To bylo, já jsem byl jednu chvíli u Greenhornu a tenkrát byl nějaký televizní pořad, který se jmenoval Až zmrknou tranzistory nebo něco takového. A režisér Alianosek si vzpomněl, že umím jezdit na koni, tak říkal, že uděláme jednu písničku na koni. Takže Greenhorni byli, a vzali tam, a v té době tam ještě byl na Barandově kompletně postavený ten limonádový joet, ty kulisy. Takže v tomhle tom i ten dostavník americký tam dali, takže na dostavníku jeli Greenhorni a já jsem to zpíval na koni. Objížděl jsem je takhle a tam hrál Wagner na kontrabas. Petře, tak ještě se vrátíme k té Lucerně, takže připomínáme 27. září, spousta hostů teda. Když by posluchači si chtěli pořídit lístky, tak jak se k ním dostanou? No, já si teďka, jsou dva, to jsi mě teďka dostal, já si to nepamatuju, ten... Aha, no tak dobré, tak všechny odkážeme na ten web kapela.kto.cz a tam se to vlastně, to vlastně dozvědí. Jo. Jenom možná je dobré zmínit, že existuje vedle toho virtuálního, že je i fyzický prodej, že se stále prodávají i na kamenných místech a to si všechno tam najdou, když to... Aha, ano. A jinak si můžou i podívat, jak se to osazuje, kolik už je tam lidí a tak si můžou i na tom podívat. No a co se týče repertoáru, jak ta Lucerna bude koncipovaná? Ta bude koncipovaná tak, že první část bude KTO, protože takhle, ještě jsme vlastně neřekli, že to je 60 let, oslava 60 let skupiny KTO. Že jo, nebo jsme to zatím ještě nemeldovali. Vlastně jsme to moc nemeldovali, no. Takže ta první půle bude KTO a hosté a ta druhá půle už bude KTO Olga Matušková a vzpomínka na Valdu. A bude to celý vzpomínka na Valdu. Takže se můžou posluchači těšit úplně asi na písničky, které dlouho už neslyšeli, že? Přesně tak. Dobře. A spoustu těch krásných písniček, které Valda zpíval, tak si jim dovolíme tam představit nebo obnovit. No, tak dobrá. Napadá mě, vlastně už mi nic moc nenapadá, Petře, co si myslíš, že bychom mohli ještě na závěr říct? No, mě nic nenapadalo, že jsem slyšel, tak to je těžký. Hele, já navrhuji, že bychom si dali jedno pivo a pak půjdeme domů, co ty na to? To je dobrý nápad, ano. Tak Petře, já ti přeju pevné zdraví a díky ti to moc. Zpívá, děkujeme za návštěvu, no. Já taky děkuju, já se vždycky jsem rád takový v tomhletom prostředí. Já mám technicistní typ. Dobře, kamarádi, tak to byl Petr Třebický. Příště se můžete ve vysílání těšit na tremské písničky Divadelní provenience. Uděláme si takový malý speciál v tremských tamtamech, takže se podíváme na tremské písničky jak divadelní, tak i filmové provenience, které se objevily hlavně tedy za první republiky, ale mám tam i nějaké novější, tak doufám, že vás snad bude ten pořad zajímat. No a Petře, úplně na závěr jsem tam dal KTO Nejhezčí kraj skladbu. To je hezká písnička a poměrně málo už, dlouho už jsme ji nehráli. Tak jo. Posluchači, kamarádky, kamarádi, mějte se krásně. Ahoj! Ahoj! Já vím už dnes, kam vede pár cest, prošel jsem mnoha branami měst. Já poznal pláně, hradby, hory i údolí. Tak v nohách mám už hezkých pár mil, tu hladil mech a tam zbystřin pil. A viděl déšť i mlhy padat do polí. Snad každý má kraj, kde všechno zná, kam se rád vrací jako já. A každý kout svou náručí ho přivítá. Hned je ti líp, potoky ryb a zpěvy ptáků ve větvích.
to je ten kraj a to je ta zem, kterou máš rád. Já poznal jsem už nejeden květ, hrady i strop, co stál mnoho let. I řeku snů, co o vláhu se nebojí. Já měl jsem rád a hezky si žil, kde jaký kout, tam všude jsem byl. Poznal i ráno, které láska zahoní. Se nad každý má kraj, kde všechno zná, kam se rád vrací jako já. A každý kout svou náručí ho přivítá. Hned je ti líp, potoky ryb a zpěvy ptáků ve větvích. To je ten kraj a to je ta zem, kterou máš rád. Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu.